oči. A na cibulku, na všecko, to dělám Tady to výborná věc. To si pak vyzkoušíš. Tady na to nepouští to na prázdno, až si do toho něco dáš. Tyhle tady telefonu vysvětě nevím, Já právě chtěla, aby to bylo stabilní a ne takový, co hned prasklo. A říkám, bohužel teda... Takže kdyby cokoliv s tím okamžitě hlaš, placka, ty jo. Já se taky říkám, musím koupit nový telefon. No, abych jim... Dobře, teď zrovna nic takového nebylo, aby to kolik se do toho... Ale když si to tam na kostky, asi dvakrát dá. A podle toho, co tam, ne celý ne, tadyhle, já nevím, jak to tam je. Tady máš váhu, kolik se do toho může čeho dát. A tady nemáš vlastně. No nemám, dneska přibrala. Když tak ne, tak víš, že tam nebude dát kilometr, že tam dá přibrala. Dala si svetr na sebe. Přibrala kapánek. Ale mě to neříkejte. Říkám, bohužel teda, já jsem nakupovala hodně s předstihem. To je hrozný. Se takhle přihodilo. Až budou točit Sejákovci nějaký film s kriminálou nebo z koncentrátu, tak máme hrát hlavně. To ne, to už je vybraná pro mě. Můžete mrkvovat od večera do rána, od večera. Všechno to dělám sejra, všechno to nakrájím, například, všechno. Výborná věc. Ale není to špatný, já jsem v tom posledně Michal. Já mám plastové, já mám ten, já jsem teďka